Ve čtvrtek 29. srpna se v Krupce uskutečnilo slavnostní otevření parku na Plovárně. Zúčastnili se ho zástupci města, Ústeckého kraje, zhotovitelské firmy, ale také ministerstva financí a ministerstva průmyslu a obchodu. Rekonstrukce areálu bývalé městské plovárny odstartovala v březnu loňského roku a během 17 měsíců zde vyrostla moderní odpočinková zóna, které dominuje přírodní jezírko s dřevěným molem. Nechybí tu ale ani dětské a workoutové hřiště. Stavbu za téměř 30 milionů korun prováděla společnost Metrostav DIZ SRO a převážnou část nákladů hradilo ministerstvo financí. Město Krupka se na nákladech podílelo částkou 5,65 milionů korun. Areál teď bude sloužit všem občanům Krupky k pasivnímu i aktivnímu odpočinku. Dnes jsme v Krupce otevřeli oddechovou zónu. Není to jenom oddechová zóna, jak vidíte za mnou, je to i sportoviště, kde můžou lidi sportovat. Já věřím tomu, že každý z lidí si tu najde to své místečko, kde si odpočine, po případě zasportuje. Na závěr bych jen poděkoval všem, kteří se podíleli na realizaci tohoto krásného místa. Jsem moc rád, že dneska po 7 letech jsme mohli slavnostně otevřít toto místo a je to vynikající práce nejenom stavební firmy, která to tady dělala, ale hlavně úředníků městského úřadu v Krupce, především paní Kaulové, úředníků na krajském úřadě, úředníků na ministerstvu financí a dalších institucích. Podařila se nádherná věc. Ze zanedbaného a ošklivého místa v centru Krupky se stalo místo upravené. Myslím, že projekt se povedl. Za mě super.